Takže na to lidi, já jsem Vojt Prdžímen a vítám vás u tohohle videjka. A tohle videjko, asi už si omlouvám se za menší drop FPS, ale to prostě s tím já nic neudělám. Zase ještě zminimalizuju, ale s tím já prostě nic neudělám a asi tady budou ještě menší FPSka. Takže já bych vám chtěl, ačkejte, já to tady asi všechno smažu, což... Mám se, že nemám skin, mám tady tu děvku ludu. Chtěl bych vám ukázat právě svůj, co jsem právě stvořil včera asi do 4 do rána, protože jsem se nudil, tak jsem to tvořil. Takže když si takhle semka vlezem, tak jsem postavil, protože teďka máme zimu, že jo, sníh a takhle, tak jsem to hodil do tématu a udělal jsem zimák. Jakoby stadion prostě, menší stadionek. A nudil jsem se, fakt to není žádná stáhlá mapa, dělal jsem to sám, kdy vám dám download saveu, abyste si to mohli stáhnout, udělat si úpravy nebo to celý odbouchnout. Takže můžeme se na to vrhnout. Takže nejdřív si prohlídneme celý ten komplex. Takže takhle vypadá celý ten komplex. Jak na miniaturu, ať to. Jo, to já nebyl, pardon. Tady vidíme, že jsem dal mistrovství světa, když se tady bude hrát jakoby v hokeji, tak 1801 lístek, volné bruslení 2 hodiny 150 korun a lístek na hokejový zápas. Takže tady máme dvě dveře, asi je to moc nahlas, music sound, takhle, tak. Asi je to moc nahlas, ale to teďka nevadí. A takže máme tady dvě také tlačítka a tady to, už tam můžete všimnout toho, jo, to jsem nechtěl, tam je toho Dčka a tady to, ty vole, tady to Hčka. Tady to znamená H jako hosté, takže když jsem třeba, kdyby tady hrálo Highlander Prachatice, tak a tady by hrálo, já nevím, třeba Tigers Florida, tak tady budou Tigers Florida a kdyby tady byli domácí jako domácí a byly by tady Highlanders Prachatice, tak by tady takhle byli. Takže, budeme se do toho komplexu tady. Takže tady máme, je to na obou dvou stranách stejný. Celý je to stejný. Takže si sem vlezeme, tak tady vidíme, že máme nějakou přístupovou cestu a tady mi chybí blouček. To dodělám, tak. A tady vidíme, že máme dveře, který samozřejmě zavřem. Počkejte, já si dám feastful ještě. Tak. Aby mi tady nedělali... Tak. Takže tady máme vlastně toto. Tady máme domácí a tady máme ty hosty. Počkejte, jak by to vypadalo takhle. Ne, to by bylo o. Tak ne. Tak. Takže tady máme toto. Takže takhle to vypadá. Tak, tady máme ty domácí, takže tady budou sedět domácí a tady je turniket, kde jsou domácí. Jakoby hokejisti samozřejmě. Takže tady vidíte, že máme ty dveře. Tady vidíme, že máme ty dveře. Tady máme, tady jsem něco nechal omylem. To nevadí. Tady máme jednu branku, je to malý, ano, je to malý. Já se to budu potom snažit zvětšit. Tady máme další branku. A tady chci ještě potom doděláme, když tak tady v tom videu klidně můžeme ještě. A doděláme tady tabuli score, která bude tady takhle nahoře by měla být. Udělám to nad tím redstonem. Tak. Jo, takže tady máme, a když přijdeme do domácích, což ono je to na obou dvou stranách fakt stejný, tak tady máme šatny domácí. A tady jsem zkoušel něco se zombíkama, ale to je jedno. Potom tady doděláme, ale to tady v tom videu dodělat nebudu prostě. Tady máme, tady vlastně budou ty, tady v té části budou sprchy ještě. Takže tady máme jakoby šatny. Jo, takže asi tak. Tady budou šatny, bo tady jsou spíš šatny, tady máme světlo. Takže je to taky amatérsky postavený, ale myslím si, že to není zas tak špatný. A ještě trošku jsem si vyhrál s mechanismem, který je tady, já nevím, jestli je to okýnko zavřený, je to zavřený to okýnko, tady. Na to se na chvilku podívám, tady už vidíme píst. Takže tady, když si vejdem, tak tady vidíme, že máme podpěrný sloupy, dva, který je to, nemyslím si, že to je zrovna špatný. A tady máme vlastně do TT, takže tam si vlezem.
Tak. Tady vidím, že máme světlo tady v té místnosti, což to já nechám rozsvícený. A tady mi zmizelo něco, co jsem tady měl, počkat. To je tady, mám za to, jo, tady ten rámeček a mapu. Viděl jsem to v nějakém videu, nevím v jakým, ale teďka není důležitý a mapu si rozevřeme a vidíme, že tady máme už ten komplex vlastně a když si chceme jakoby udělat jako počítač, tak vlastně semka takhle dáme ten... What? Jo, aha, on tam byl, ale bylo to buglý. Takže tady máme ten vlastně, tady máme, jo. Tady už to máme, ale tady máme ještě dodělané ty šatny, protože ty jsem dodělával nedávno. Takže tady to není vidět, tady nejsou jakoby ty šatny ještě, tady jsou jenom ty tribuny. A tady vlastně jsou ty šatny ještě, takže asi tak. Tak a dáme to do toho, počkej, kde je to dodělaný, tady. Tak. No a máme jakoby monitor, akorát tady v rohu se to buguje od té nový verze, od 1.8, ne od nový, ale od 1.8 už se to buguje tady také v tom rohu, vůbec nevím proč. Takže tak. A tady máme páčku, která nám otevře jakoby tady to okýnko a vlastně jakoby sem budou chodit lidi. Takže berte to s takovou rezervou. A tady máme páčku, na kterou když mačneme, tak se nám rozsvítí vlastně tady ty... Čekajte, já se dostanu nějak ven. Tady ty světla se nám rozsvítí. Jakoby na ten zápas, takže asi tak. Takže to zase, když to zasnem, když vejdem zpátky, takhle a zasnem to, tak vidíme, že už to tam nemáme. Tady. Vidíme, že už to tam není. O, magic, magic. Tady vidíme, že to není už. Jo? Takže easy business. Tak, šatny jsme si ukázali, tohle jsme si taky ukázali. Takže já si myslím, že bychom se mohli vrhnout na stavění té tabule. Takže tabuli jsem přemýšlel, z čeho budu dělat a nejspíš ji udělám z černé vlny a dřeva. Teda železa. Takže tady postavíme nad tím vlastně, postavíme takovýhle komplex a dáme si timelapse. Finální komplex, asi takhle nějak, snad to nevypadá špatně, já si myslím, že to není tak špatný, ne? Zase, tady máme 1-0, tady máme 1-0 taky, takže vlastně jakoby, no prostě nějak jsem to udělal, takže asi tak. Tak, takže dámy a pánové, počkejte, já to udělám originálně. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno. Já se s váma loučím a počkejte, uděláme nějaký originální. Ne, tak. Já se s váma loučím a goodbye!